Znám lidi, co dokážou stát celý roky na jednom místě. Stejně rád tu roli nedostanu. Když budu tam dělat čaška před pitomým 19letým producentem, co má diplom z hnojárny. Bože můj. Já bych si tak strašně přál stát se hvězdou. Měl bych 3 agenty, 2 advokáty, poradce na daně a tiskového mluvčího. A ti všichni by mi vynahradili těch 22 let, co jsem proinvestoval v téhle pochybné branži. Žádná benefice pro cizí lidi, žádná charita. Nikoho bych nepustil k lizu. Není to parádní sen, viď? Nenechá mi tady ani jedno cigáro nám na jedna. Ale ne, já dám ti cigaretu, kostní dřeň, krev, co budeš chtít. Jenom se prosím tě už konečně uklidni. Víš, že já tě vlastně nemám ráda. Nikdy jsi mě neměla ráda. A jenom já už 15 let tebe pečuju jako o vlastní. Zvedám tě ze země, kládám do postele, krmím. Co z toho mám? Jednou jsi mi dal lesku, kterou si vydala někdy před 30 lety. A končím. Starej se o sebe sama. Co takhle jednu ušmudanou, uzlintanou pusinku. Takhle prachodidnou kartu. Jimmy, zůstaň tady a povídej si se mnou. O čem si chceš povídat? Do prdele, tak něco vymyslí! Ne, neviděl jsem ho, ani jsem s ním nemluvil. Už má do 4 klid. Jo. Kecám. Dal jsem ho v jednom baru minulý týden. Dal si jedno a sežral jim tam všechny preslíky, co měli v košíčku. Byl sám? Jako byl v frontě. Díval jsem se za ním, když odcházel a přál jsem si, aby ho srazil autobus. Ještě něco nebylo. Ne, nic, je mi to jedno, jen jsem byla zvědavá. Jasně. Tak proč pořád čumíš z toho okna? I vy sakra do ložnice a už se s tím jednou proti smíš. Jimmy! Co je? Jak se ti podařilo sundat skvrny ze zdi od toho koktejlu? Pověsil jsem na ně tu lžu. Víš, co udělám? Celou ložnici natřu na bílo. Zdi, strop, podlahu, boty, deky, fusekle, všechno natřu na bílo a zapomenu na všechno, co se tam stalo. A bude za mě šťastná, nablblá panička, co celý den čumí na bednu. Líbí se ti to? Má to svoje kouzlo. Ty někoho čekáš? Já to přece nevidím. Mám otevřít. Šestkrát Coca-Cola a 6 minerálek. Zapomněl jsem přinést pití podle objednávky. Peníze si dostal, co ještě chceš? Zaplatil jste kachnu, pití je navíc. $2,40. A řekl si panu Vůčangovi, že paní Mírová bude napříště nakupovat jinde. Ovšem, ale že byste ho měl bobky. Kdo to přišel, Jimmy? Nikdo! Čekej tady, donesu peníze. Jimmy, jak ho můžeš nechat stát na chodbě? Pojď dál, hochu, pojď. Dobrý den. Já jsem paní Mírová. Dobrý den, paní Mílová, moc mě těší. Přinesl jsem vám 6krát Coca-Cola a 6 minerálek. Je to tak v pořádku? Vyřík panu Vůčankovi, že mu všechno zaplatím šekem. Ano? Vyzídím. A nezapomeň to zaokrouhlit do kulata nahoru. Ne, jo? Aby bylo taky něco pro tebe. No. Vyzídím, ale on to nebude chtít slyšet. Já budu těch $2,40. Já chápu, co říkal pan Vůčánk. Ale vyřiď mu,
že paní Mírová je už zase doma a jako obvykle všechno vyrovná šekem. Budeš tak laskav? Vyřídím, ale on to nebude chtít slyšet. Tebe jsem tu ještě neviděla. Co se stalo s tím chlapcem, co roznášel před tebou? Ten se oženil a našel si lepší práci, dělá teď v supermarketu. Bože můj, vypadá tak mladě. V supermarketu je jim jedno, kolik je vám let. Ale myslela jsem, že byl mladý. A že Je mu 20 jako mě. to by už je 20? No to, aby ses taky oženil a našel si nějakou lepší práci, ne? To by bylo plíma. Ale ženit nechci, takhle je to mnohem lepší. Dobře. Tak vyři panu Bučangovi, že mu pošlu šek začátkem každého měsíce. A nezapomeň to zaokroublit do kulata nahoru. Nemám teď u sebe drobné. Ano? Budeš tak laskav teď. Vyřídím, děkuji, nashledanou. Čau, pane. To jsou kurva nemohla pozvat rovnou na Mejdan. Boha jeho, přece si nenabalím kluka, co roznáší Čínu. Takový starosti zatím nemám. Neměla jsem pro ní ani na výško. No, tak by si to vzala na dluh, jako všechno ostatní. Ty bys viděl, Jimmy, jak člověku dělá dobře, když se o něj někdo stará. Dej mi tu svou. No. Proč si mě nevemeš? Protože jsi ožrala nymfomanka a já buzerant. Naše děti měly problémy ve škole. Haha, odstěhujeme se do Kanady, tam teď letí bezproblémní život. Přestaň i vy. Už tak mám zpoždění. Modli se, abych tu práci dostal. Ať už v šatech nebo bez. Zavoláš mi, až se něco dovíš. Tam nemají ani telefon. S tím kafem, co jsem navařil, vydržíš do února. Nezapomeň ho vypít. Pokud jde o pití, mám paměť jako slana. A vyspí se. Jimmy. Ano, co je? No, nic, jen, že tě miluju a děkuju, že jsi tu se mnou dneska byl. Nemáš záč. To nestálo za řek. Ale stálo. Dobrý den, prosím, slečno Mírovou. Ne, paní Mírovou, ne, Poli tam není. A jak je to dlouho? A byla byste tak laskavá a vyřídila ji, až se vrátí? Ne, nevadí. Právě jsem od ní dostala vzkaz. Naschledanou. Nerada bych tobě probouzela falešnou naději, ale mám svoje důvody k domněnce, že jsem tvoje dcera. To teda nejsi. Moje dcera by mi napřed zavolala. Ty podvorojen. Právě si zničila bezbrannou starenku. Proč tak ty nebrečíš? Na to jsem moc šťastná. Vypadáš sem
Konečně! Takhle hubenou maminku jsem ještě neměla. Neměli ti říkat, že už jsem doma, chtěla jsem se dát trošku do pořádku, než se ti převedu. A to tě nenapadlo, že se nemůžu dočkat. A jo, to ty no. Počkej, zavřu radši dveře, už toho tady o mě lítá v tom baráku. Počkej, já si to odtáhnu. Už jsi večeřela? Ani jsem neobědvala. Měla jsem nervy. Hej, je tady kachna z rejží, uděláme si rupolský hody. Ty, co jsi to provedla se svou frizurou? Nic. No, to koukám. Učesala ses aspoň někdy za ty 3 měsíce. Nemusíš mě hned sekírovat kvůli blbostem. Na to ještě nejsem dost pevná v kramflecích. Kam to vlečeš? Do ložnice. Co to je? No, vypadá to skoro jako kufr. Dík, to by mě nenapadlo. Je v něm něco? Šaty, prádlo, boty, A skripta. proč to všechno máš v tom kufru? Jinak bych to asi roztrousila po zemi. Tak, aby bylo jasno, přemoudřilýho fracka nikdo za dceru nechce. O co jde? Co pak tu nemůžu zůstat? Tak moment. Nech ten kufr stát a podívej se na mě. Kam jinam asi kouká. O ne, to teda ne. Aby bylo jasno, já na byt nikoho neberu, to si vyprošuju. Možná bys měl fousy? A, Nechci zůstat na byt. Chci s tebou prostě žít. bydlíš pokud je mi známo. Jsem už pár let dospělá. Snaž si vzpomenout. Kam mám dát ten kufr? A tvůj otec o tom ví? Jo. A ta jeho... Ale maceka bude taky ráda, že budeš domů, co? Jakže se jmenuje? Lukrécie? Felici. Vážně, Poli, on s tím souhlasí? Proč to nevěří? Debatovali jsme o tom celý měsíce. Uznává, co si tě to muselo stát. Mluvil s tím doktorem a ví, že jsi v pořádku. A navíc si myslí, že teď mě budeš potřebovat. Teď, že tě budu potřebovat? Takže si myslíš, že jsem byla posledních 11 let na Marsu? Ví o tobě úplně všechno. Co teda neví? Se mnou vážně chceš bydlet? Mám zbalenou už od 18. Občas vyměním, co nefrčí. Ale já vůbec nevím, jak se o tebe stará. Bude mi 20, tak v čem je problém? Jednou mě přepadly mateřský touhy. Koupila jsem si 2 želvičky, dal jsem jim žrát a ráno plavali bříškem z hůru. Jednou mi to stačilo. Plavat umím docela slušně. Krucifix asi vždycky přál nebýt to dítě. Máš vůbec představu, co z tebe bude, když budeš kurva se mnou? Mluvím jako dlažič. A vždycky jsem tak mluvila. No do prdele. Nechci ty vtipy! Hele, mami, když už jsem tady, dej mi aspoň šanci. Ale co z toho budu mít? Pamatuješ, co jsi mi dala k Ježíšku, když mi bylo 9? Flašku od whisky? Ne, vážně. Pamatuješ na tu perníkovou chaloupku? Na střeše byl Jeníček a Mařenka, z okna koukala. Jo, tak to asi tak bude, když to říkáš. Schovala jsem si. Nic víc mě po tobě nezbylo. A dneska je to ta největší krabice drobečků v celém okolí. Víš co? Dej mi letos k Ježíšku novou. Já nevím, jestli bych si ještě troufla. Čeho se bojíš? Aby ti po mně zase jen nezbyla další hromada drobečků. Znáš mě? Opilou jsem tě viděla už tolikrát. Ty si mohla vidět teda kostýmový zkoušky. Před tebou jsem si vždycky dávala bacha. Která matka učurává, láhem sakra, aby se bála svý dcery. To se smí říkat učurává?
Když to můžeš dělat, proč bys to nemohla taky říct? Ale můžu ti říct spoustu věcí. O Lutgenrovi si věděla, veď? Jo, párkrát jsem ho tu viděla. Že jsme tady spolu 8 měsíců žili. No tak Pito má sice trochu sem, ale ne tolik, abych si myslela, že v tom pyžamu vystoupil z autobusu. Tak aspoň dělej, že jsi pohoršená trošku. Znám jednu holku, která bude rodit na svoje 16. narozeniny. Tobě je 53. Kdo jiný by si to měl lajsnout, když ne ty? Řekni rovnou, že mám šanci na titul matka. Nechci ti šlapat na paty, Ivy. Já chci s tebou prostě žít. Ale je na čase, abys mi začala šlapat na paty. Ale nemysli si, že 70 kilo čistýho lihu je nějaký roztomilý štěstíčko. Když jsi viděla, kolikrát jsem se chtěla vyhodit z toho okna. Ale neprolezla jsem skrz. Nejsem, abych tak řekla, v emocionální rovnováze. Kdybys tušila, kolikrát od rozvodu s tím tátou jsem byla zamilovaná. Toho jediného, co byl pro mě vším, jsem potkala aspoň 6krát nebo 8krát. Toho pravého jsem potkávala nejmín 2krát týdně. A rizí lásku poznám na první pohled, je všude tam, kam se náhodou podívám. Mně se zpovídat nemusíš. Musím, sakra! Chci, abys věděla všecko, než si to definitivně rozmyslíš. Prožila jsem tady s tím Brynkalem 8 nejšťastnějších měsíců mýho života. Byl to fešák, byla s ním sranda. Byl o 15 let mladší, co ženská může vycítit. 8 neskutečných měsíců. A pak ten půl promiň, já už budu hodná. Ale hovno! Kureník! Vykašlal se na mě uprostřed noci kvůli 18letý indiánský princezně od hippíků. Princezna, co to dobře zná. Já jsem vysedávala 6 neděl tady u toho okna. Na přeskáčku naštěvovala 2 místní výčepy. Až jednou přišla Toby a našla mě nosem dolů ve vaně. Probudila jsem se v sanatoriu. A jestli to prošvihnu i tentokrát, a měla si pozběje ve fabrice na fac. Jestli chceš s takovouhle osobou žít, tak mě pámu potrestal tou nejpitomnější dcerou na světě. Nechtěla by si přijít k nám na seminář a zapřednášet si tam? Tebe to fakt ještě nepřešlo. Po tomhle sednu do první řady. Jestli tu se mnou zůstaneš, tak začneme úplně novou hru. Předěláme se na kalu.